A jo, otočen. No, otočej. Pusinko, jdeme na to. Ale pak mě zbuďte. Ale dávám ti 10 minut, vole. Pak tady budeš sám. No? Lihovku, jo, mám jí víš. A já mám černou, jo. Černou, a počkej, máš usne. Tak to, Míšo. Jdu toho. Ty vole. Ale v oblecí džíny a dostaneš bundu a jdem. Ne, ty vole. Jako bylo, dneska to bylo dobrý, ale už se nebaví. Ty vole. To je moc. Kouďáku, dělej si něco, ty vole, to je pásy. Ale vytáhni ho za ruce, ať stane. No, Míšo, já tě mobil. Já tě mobil, to je můžu. Tak. Teďka je zase... Ale já si snažím, ne? Já vím, já to jsem cením. Já ti jenom pomůžu. Máš tu lihovku. Kde? Je to pér, ty vole. Čemu postavej? Vidí se mě třeba. Fuj, tyhle, ty jsi vole plný těma blickami, ty vole, to je hrozný. Fuj. Ale já jsem v pohodě, no? Jo, my to víme. Může být. Tak jo, ale šup, ty vole. Ty vole, to je jak na intenzice, ty vole. Jo, ty vole. Šou do hajzlu. Nevidíš, vy? Já vím, tak šup. Dělej, ty vole. Ničím nemusíš ustílat. Ne, to nevykecáš, vole. Normálně si oblíkneš ty kalhoty a pak si oblíkneš tu bundu a jdem. A šup. Dělej, ty vole. Raz, dva, tři. Ty vole, jsi vybil 6 litrů, ty vole, to už ho nikdy nemůžeš mít takový obsah. To nevykecáš, ty vole. Inženýr jako inženýr. No i či má 12 litrový žaludek. To je hvězda, ty vole. Na. Co super. Teď si budeš zrcadlo, no? Na ty žitla. Tak jo, tak se podívej. Možná ten kýbl, co má vedle sebe po levé straně. Jo, prej jo, ale musím ho podat. Podej mu ten kýbl. Ty blinka, víš jo? Co? Ale buďte mě, až se něčeho to vybere. Co? Jo. Nemáš to být. Ne. Nechceš? Ty vidíš blinka tu? Ty vole, já jsem to slyšel. Dálej to na něj. No tak, ale dělej. To je stres, ty vole.
Já bych to fakt nevrotil, že by to je krása. Ne. V pohodě, otevřu okno, ty vystrčím mu hlavu z okna, ty jo. Ty vole, blé, taky černý. Mám pomož mu na nohy. Kouďáku, pojď. Ne, ty pojď pomoct taky. Pojď. Jo, dobře. Já vím, že ti je špatně, ale tak to tady Ne, dál. Jo, za jednu ruku, a tomu vytáhnu ty kalhoty, on má prostě oblíknem. No, dobrý, no, co mu oblíknem a... Ty vole, byste měl jak velkýho ptáka, ty vole, tak ty jedna dvě oblíknem, ty vole. Já mu odskýpnu z libu, no na to, Když se blbci, vole, tak to... A šopni mu do lenka, ty vole. Ty vole. Ty vole. Dej tu ruku do hajzlu. Ne, tak víš jak to. Nevím. To víš, jo. To by si kotlík. Ty vole, to je nás, ty vole. Nedělo. No, a rychlíčky, ty vole, stop. To je vole. Jdeme něco, ty vole. Už jak byla věta. Ne, víš jak mrdí, vole, ne. To je buda, ale jasně, někdy ti osušíme, to je jasný. To jsem nemyslel, ne, jako. Jsem ti to dával jenom jedno vysoušení, ne. Ale tohle je Xboxovat. Má to ty šampiona. Ne. Jo. Pořádně se odstřihal, to je jasný. Co ty stojíš to? No já bych byl to máte prdel, vole, vezme to, vole. To bude mít prdel až na YouTube, až to uvidíme, tohle. Jo, ne, ale ty vole. Ne, to jsem tak, já jsem to dělal. Jednu ruku druhou. Ale kdyby ti bylo moc velký teplo, tak máme košilku. No. Ale jdeme tu. Ne, počkej, budeš nejít tu košili, ne? Ne, To je mokrá úplně celá. Aha. ale to už ústý. Sedí si. Už jsi suchej. Počkej, a není tady něco? Ne, to bude dobrý, to bude dobrý. To bude bezvaný, úplně. Co nic? Můžeš si obout ty boty. A máte někde nějaký triko? Obout boty. Nějakou pomalu volej taktika. No. Tak si zavoláme venku. Tam jednou pálej, dělej, tam jednu ručičku, hej, nejdřív levou, tak, levou, tak, pravou. Tyhle klouk jako bok. To znamená. Tyhle jako od maminky, tak. Voňavej. No. Ještě boty, vyčouchu. Tak, a ne, aby si nám dělal ostudu v tom světě. Dejme kaputku. Ne, to musí větra, musí větra. Vyčouchu boty. Rád. Víš, to máte prdel, to je vážná věc, jako. Takhle. Sedni si. Posaďte, ne, tyhle, ti strkám do židli. Ale ty tady tu, a tu. To má nějaký šel zavázaný. Ty vole, fakt jo. Tam, to je prostě. Mám tam prostě nachádat. Ale víš jo. To má publikní ty boty, ty vole. Vyčouchu, ty vole, to nejde naspat. A ne. Máš tu moc plný, prej. Ty zvládnu to tam zaspu. Dobrý, to rozchodíš. Ty vole, já v koze na zemi.